Andrea Filipa, posaďte se. Posledně jste se nedostavil. Já už jsem si myslel, že se chcete našemu sezení vyhýbat, ale tím byste, Andrea, si škodil jenom sám sobě. Můžete mi k tomu něco říct? Necítil jsem se nejlépe. A sezení by mi rozhodně nepomohlo. Naposled jsme se tady viděli před týdnem. Odehrálo se něco ve vašem životě tak zásadního, co by mohlo ovlivnit vaši náladu? Podívejte se, Andreasi, s vámi se opravdu těžko pracuje. Navštívujte moji ordinaci, abych vám pomohl, ale vy evidentně nechcete. Byste si klidně mohl ke mně chodit do ordinace jen pro předpisy na léky. Ale co bych to pak byl za lékaře? A řekl jsem vám někdy, že žádnou opravdovou pomoc z vaší strany nevidím? Jsou to pořád ty samé otázky. Když jsem se naposled cítil nejvíc v depresi, jestli jsem navštívil přátelé, jaké myšlenky se mi honí hlavou, když... Podívejte. Posledně jste mi tady řekl, mám to tady napsané, že vaše nálada se udržuje v rovině a že vás nic sebemenšího nerozhodí. Ale podle dnešní... Posloucháte se vůbec? Já jsem se vás na něco ptal. Já potřebuji odpovědi. Nejenom pro ty vaše lékařské zprávy, ale já potřebuji odpovědi. Andreasi, já jsem lékař. Možná se vám metody terapie, otázky zdají nesmyslné, ale věřte, posouváme se oba společně dál. Kam si myslíte, že jdete? Přidáte si sám další problém. Jak vám potom mohu pomoci? Pojďte sem, prosím vás. Vezměte si alespoň ten předpis na léky. A přijďte pozítří, až vám bude líp. Vezměte si. Předepsat léky. To umíte. Není vždy jednoduché pochopit sebe samotného. Své já. Připadám se tak skvěle, doktore. Živě. A nejsem si jistý, proč. Nejsem si vůbec jistý. Víte, Nora, má kamarádka, jde se mnou mojí cestou. Teda, spíš já jdu s ní do její. Ale když jsem s ní, tak si přijdu tak hrozně moc volný. Andreasi, a kdy vidíte tu dívku? Když prostě přijde. Když už nevím, kam jít. Vy neberete léky, co? Co mi řeknete? Tak o tomhle to je. Celá ta vaše terapie je založena na lécích. Já jsem po několika týdnech přijdu s tím, že mi je konečně dobře, a vy mi k tomu řeknete tohle? Andreasi,
Uklidněte se. Já se vám přeci snažím pomoci. A tyhle ty příznaky znám moc dobře. Chápeš to? To on potřebuje pomoc, vím to. Vidím to na něm. Doktoři se potí, jak se pokouší ubrat na optimismu. Ale já jsem tu pro tebe, András. Pro tvoji radost. Znáš mě líp než já sám sebe, Nero. Dneska chci žít. Chci jít mezi lidi a bavit se. Hlavně, ať den jako je tento nekončí. Někdy mám pocit, že to lidé kolem mě zemí dělají blázna. Lidé si myslí, že trpíš. Že nejsi jako oni. Ale tak to vůbec není. Oni si nemocní. Můžou, Andrease. Já s tebe cítím, co chceš. Volnost. Ne ráda by léky, které ti pomáhají. Je tak těžké rozumět pocitům. Nemohl bys to svoje pocity rozebírat někde jinde? Stejně už jsem tady tenhle týden potřetí. Kamkoliv mě ten potáhne. Dobrý večer, pane doktore. S čím vám mohu pomoci? Nemyslím si, že je vhodné takhle vtipkovat Andreasi. Vy jste se nedostavil druhý týden na terapii. Ale já se cítím tak zdravě, živě. Nevím, co mám dělat dřív. Přám si úžas. Úžasně. Vy nadále neberete léky. Prostě ale ty léky musíte brát. Před nemocí neutečete. Teď máte malý, ale ta co nevidět nepřinese vůbec nic dobrého. Ta nemocí nic nevidí, ta nemoc prostě nevidí. A žádná Nora tam s váma není. Jak mohu léčit druhý, když nejsem schopen ani vyléčit sám sebe? Prý nikdy nezmizí. Ale Nora zmizela. Díváte se zpátky na ony momenty, barvy a pocity, ve kterých hledáte radost, která tam kdysi byla. Jenže i ty nejjasnější chvíle vzal temný mrak. Tak jsem nasadil masku. Tolik z nás ji nosí každý den. Připadám si v ní šťastnější. Ale když jsem sám a nikdo kolem mě není, tak jsem to já. Já, ale sám. Svět je zmatený jako myšlenky v mé hlavě. Nestíhám jim naslouchat. Útočí na mě. Stále pokračujeme v diagnostikování, ale možná kdybychom alespoň na chvíli zkusili diagnostikovat všechny jako lidskou bytost, pak můžeme opravdu léčit. Jenže má mysl je tak hluboká, že by se druzí stěžka dotkli dna. Ani já nedokážu plavat v takových hlubinách. Jsou nekončící. A mě dochází dech.